Ke svátku svatého Martina se pojí celá řada lidových pranostik a většina z nich se nese v podobném duchu. Třeba radost Martina je hus a džbán vína. A přesně toho se druhou listopadovou neděli drželi i ledničtí, když už tradičně uspořádali v jízdárnách tamního zámku akci s názvem Svatomartinský přípitek. Zahrádkářská organizace v Lednici dělá Svatomartinský přípitek již letos po šesté. Tady v zámeckých jízdárnách po opravě jsme využili těchto krásných prostor a jsme rádi, že obec, která s námi v tomto spolupracuje a pomáhá nám umožnila dělat tuto akci tady. Chodí nám sem pan farář lednický, který nám světí víno a žehná vínu. No a myslíme si, že tento svátek je, že se zavedl mezi lidi, lidi baví. Lednická chasa nám tady zatančí v krojích, což taky v Lednici je vzácné a nové, takže jsme rádi, že se nám to daří. A že právě ta letošní mladá a svatomartinská vína mají skutečně co nabídnout, bylo jasné už na první ochutnání. Pokud mám zprávy od autorů těchto vín, od vinařů, kteří nám vína na tuto akci poskytli, tak ročník byl, dá se říct, dobrý, surovina byla kvalitní a když zkusíte sami, již jsem zkoušel i já, a vína jsou skvělá, myslím si, že je co dobrého ochutnávat. A vína jsou tady pouze od lednických vinařů nebo i od cizích, od přespolních? Nejsou jen od lednických, jsou tady vína z Poštorné, z Valtic, ze Zaječí, taky samozřejmě z Lednice, že z Bulhár. Vinař z Lohovce tady je taky jeden. Přestože Lednice nepatří mezi největší a nejvýznamnější vinařské obce na jižní Moravě, nenechá se jimi nijak zahanbit. Lednice se ráda prezentuje, že patří také k těm místům, kde víno vzniká, kde se víno může pít a velmi kvalitní víno. Je pravda, že nemůžeme soutěžit s velkými vinařskými obcemi, které máme v okolí, ale i u nás jsou poměrně rozsáhlé vinařské tratě, takže myslím, že je čím se pochlubit. A kolik těch vinařských akcí Lednice pořádá ročně? No tak my už dlouhodobě pořádáme společně s zahrádkáři, to jsou hlavní organizátoři, tady to svatomartinské svěcení vína. Tradičně v Lednici pochopitelně probíhá také výstava vín, která postupně s tím, jak vznikly tyto prostory, se přesunula také do jízdáren. No a pochopitelně takové místo vyvolává ambici z té běžné výstavy vín udělat ještě větší akci, což se i minulý rok pokusili spojit to s jakousi degustací profesionální kvalitních vín a vedle toho i vína z okolí. Aby mohlo víno nést značku svatomartinské, musí být na území České republiky vyrobeno z hroznů odrůd Miller Thurgau, veltlínské červené rané, od roku 2010 také muškát moravský, modrý Portugal a svatovavřinecké a od roku 2013 ještě Zweigeltrebe a projít hodnocením nezávislé komise. Přesně v 11 hodin a 11 minut svatomartinským i ostatním mladým vínům požehnal lednický páter Lukáš a degustace nového ročníku mohla oficiálně začít. Kromě cymbálové muziky Zdeňka Valáška, která návštěvníkům zpříjemňovala celé nedělní odpoledne až do večerních hodin, zatančili v programu také děti z mateřské a základní školy. Letos jsme měli moravskou besedu, střídáme ji s českou, snažíme se to každý rok obracet. Možná, že letos dojde konečně i na hanáckou, uvidíme. A složité to zase tak moc není. Ty začátky samozřejmě byly, my jim ty kroky trošku zjednodušíme, upravíme, tak aby to zvládli i ti nejmenší. A kolik dětí tančilo? Teď tančili 3 kruhy po 8, takže 24 děti.
A máte dostatek malých krojovaných? No, tak dostatek. Chodí děti, vrací se ti vždycky, co byli z předešlého roku a někteří přibývají. Velcí, co odrůstají, tak ti už zase nechtějí tancovat tady ty besedy, tak ti už jdou potom si nacvičí na hody svůj program, svoje vystoupení a ti malí prostě nám zůstávají a přichází noví. Takže ono je to zhruba o 4 let. Byli, až přišli nám vypomoct i ti velcí dva, abychom doplnili kruh, takže to bylo do 13 teď. Nejen mladá vína, ale patří k oslavám svátku svatého Martina. Na stole odedávna nesmí chybět také pečená husa a další husí speciality, o které nebyla v zámecké jízdárně nouze. Viděla jsem, že i meníčko máte přímo svatomartinské, bohaté. Co můžou lidé ochutnat? Můžou ochutnat martinskou husu, husí prsa, husí stehínka, husí játra, přesňáky, bramborové a kynuté knedlíky, červené, bílé, zelí. Já myslím, že nabídka je skvělá. Můžou přijít ochutnat dobroty, které se určitě podařily. A vařili jste sami? Vařili jsme sami, samozřejmě. Svatomartinský přípitek není jedinou akcí, kterou Český zahrádkářský svaz v Lednici pořádá. My zahrádkáři pořádáme v obci Lednice každoročně hody, výstavu vína, která bývá v dubnu nebo v květnu, tak nějak na přelomu, a tady toto svatomartinské víno. Takže 3 akce pořádáme do roka stabilně již 6 let.